Takže u tohohle videa tady máme nové LPS. Tak jdem na to. Už se moc těším, jdem na to. První tady máme tohodle LPS. Tento. Pak tady máme tento. A tento. Pro dnešní video to není všechno. Uvidíte za chvíli. Taky tady mám tento karavan. Sice je před 3 dněma objednaný a přišel mi včera. Jo. To bylo v tom balíčku jako dáreček, tak jsem si to nalepila sem, kam se to mám nalepit. No, takže tento karavanek. Takže s ním budu v příštím videu natáčet. Tak jo, čus.